Důležitou technologickou zásadou při ohřevu kovových součástí je vhodnost uložení v sázky. Za vysokých teplot se výrazně snižuje pevnost ocelí, to znamená, že při nevhodném uložení těles se mohou deformovat i vlastní tíhou, například při vodorovném uložení dlouhých tenkostěných těles. Při ohřevu je třeba také zajistit co nejúčinnější přestup tepla na vsázku a současně její rovnoměrný ohřev tak, aby se mohla uplatnit přirozená cirkulace pecní atmosféry. Rovnoměrnější přestup tepla a zvýšení rychlosti ohřevu mezi pecní atmosférou a vsázkou lze zajistit nucenou cirkulací atmosféry. Ohřev jednoho kusu tělesa by byl v mnoha případech neekonomický a proto se ukládá do pece více těles najednou. Výrobky se obvykle ukládají do košů, beden, na rošty nebo do speciálně upravených přípravků, které zamezují deformaci těles při ohřevu a ochlazování. Pokud jsou tělesa uložena těsně vedle sebe, je zabráněno přirozenému proudění pecní atmosféry kolem každého tělesa a je nutné prodloužit dobu ohřevu až dvojnásobně. S rostoucí vzdáleností těles od sebe ve vztahu k charakteristickému rozměru tělesa se doba ohřevu úměrně zkracuje k základní době ohřevu jednotlivého tělesa.